A škoda, že jsem nezačal natáčet dřív. Mladej! Vezmeme je zleva. Jo? Bacha, už nás ví. Už ho vidím. Mám! Je dole, tak mám se prostě tak je dole. Si nás chtěl oblést jeden. Sundal si ho? Nevím, ale zdrhal. Hele, tamhle vidím modrou pásku za stromem. Já! Dneska jsme na bunkru nepřátelským na modrým a hledáme bunkr žlutý. Vysokasíláci jsou pohromadě a jdeme se podívat za ten dřevěný záteras. Příjem. Rozumím, rozumím. To znamená, že jste někde dole po ty potoka, někde tam u toho Honzy, příjem. Jo. Jo. Na tý asfalce a vedle toho potomka. My jsme tak kousek od dřevěný barikády. Rozumím, my jsme teď na základně modrý, kterou jsme skutečně dobili, sedali jsme ji do rukou červeným a dále jdeme plnit náš úkol, příjem. Rozumím, příjem. Pojď. Běžel doprava, jo? Ne 12. jakoby tvoje, že jo? Jo, tam kam střílíš. Padalo mi to před nohy už, no. Měním! Na mě už to aký lítá. Dej zpátky rozbraní a vrať mu jí. Jo, mám! To je kunda! Pěkně, je? Tak to posunem.
Měním. Jo, já ho vidím. Ne, to ne. Byly tam jenom dva, že jo? Jak jsi na ně ukázal, oni úplně... Co? Ty vole! Já? No. Je asi auto. Ale nevím, jestli je vlajka nebo ne. Nemá vlajku. Smahni ho! Pozdě! Piči! Zrovna jsem natáčel! No. Vážně připravený, ne, kurva, tyhle věci. Zpátky, tam neprojede přes tě hasiče. Ne, třeba bude vracet. Tohle je mrtvý nebo ne tamhle to? Všechno je živý. No to taky žije. Dole! Jeden minus dole! Měním! Jeden je na cestě! Dejve, dělej, dejve! Hopkins, vole! Narvio! Přebíjím. Kurva. Proč stojí? Dejve! Nazdar. Jo? To auto, do tam, kde není hokej, prosím vás, nestřílejte, to je zbytečný. Dobře. Ale stejně jsi mrtvej. No ale on nemá, vole, vzduch. No, on to uteklo. Do před nás! To mělo ležet! Hoří! Už jdu! To nejde, vole. Já dupu, vole. Jde, zadupáno. Už je to dobrý. Počkej, ale zalejte to. Zalejte to, kusit. Sáhni mi dozadu. Jsem na tý velký, jak mám. Na tý velký, jo? Jo. Mám vodu. Tak? Zalejte tak jiný, vole. Souhlas. Tohle jste úplně na píčku. Dobrý. Jeden dva očí. Řekněte, kde chcete vystoupit.
To já nevím, jako no. Kam jedete vy? No, jedu odvést, jede domů. Jo, takhle. Tak stačí tady? Jo, určitě asi jo. Tak dík. Dík. Uchu, jak koko ti volej, když hoří, vole, tak střílí. Dejme! Auto! Kurva! A oni jsou mrtví, dobrý. Pravidla nezvíme. Náš potřebuješ vyfotit, no, přesně tak. Nás je tam málo. Počkej. Začište. Ať vás najdeme přijde přesně. Někomu se chce srát, nebo v to nesmí. Když vyšla hydra, když vyšla při zdi. To přivy, vole. Asi se má zaslech, tak 150 metrů před náma ještě. Můžete ještě jednou signál. Oni ho tam vraždí, nebo co snad? Já to už natáčíš. Co to tady pumpuješ? Já bych těm bicep na prstu, víš? Tak jo, jdem na smrt. Chceš to nabít? Co děláš, Magor? To teda moc dlouho netrvalo. 30, no vole. Ale jak se schoval, ne, už mi to mrtalo. Perso, zvedá na dopředu! Tak jdem, kurva! Mrdám jim pevnost. Kameru přebijím zásobník a můžem na to. Ale kudy, vole? A tady to není proběhnout, tudy to nejde proběhnout, vole. To ne zase, vole. Třeba. Tak jdem? Ne, jdem tudy. Mrdá, jdem na féra rovně. Tak jdem. Tak jdem. Já si nech nevidím. Kudy? Rovně. Tak běž, ale. To je kamera, šnem. Mám! To bylo rychlý, no. Jau, hlava ještě. Tak ten rush se nám moc nepovede teda.